Tak ahoj, já jsem Martin, tak to je asi tak k mým představím. Já se umlouvám za svůj krk, jsem chtěl nějakou virózu, tak to snad nějak půjde. Ale my jsme se o těch přednášce bavili s klukama už asi před 2 měsícem a oni mě přesvědčovali, že jako to bude dobrý. Já jsem úplně nevěděl a zajímalo by mě, kolik lidí jede v doktríně, že ji prostě používá, nic jiného. Zvedněte prosím ruku ještě obráceně. Dobře. Tak jedinej to pochopil. Tak jo. Dobře. Tak já se na to pokusím se vám říct v doktríně něco fakt jednoduchého. Můžeš mi prosím tě dát tu myš na stranu? Je to zase bude to fakt jednoduchý, nepokusím se jít do nějakých složitostí, jednak protože jim nerozumím, jednak protože prostě o tom tahle přednáška být nemá. A abyste se trošku líp zorientovali v tom, co je dobrý znát a co už je takový trošku jako přes hranu, tak jsou vpravo nahoře, budou puntíky, jsou barevně označený, že budete vědět, jako jak k tomu slajdu přistupovat a co si o něm myslet. Já budu sice povídat o doktríně, ale když chcete integrovat doktrínu do NETE, tak k tomu v podstatě slouží řekněme několik knihoven, ale jedna taková hlavní od Filipa, to je v součástí jako celku kdyby. Takže určitě pokud chcete pracovat s doktrínou, tak já doporučuji tuto knihovnu a budu se tady o ní taky trošku opírat. Nasazení takovýhle knihovny, nebo obecně kdyby, teda má takovou filozofii, že se pokouší všechny věci integrovat do NETE velmi jednoduše a velmi rychle. To znamená, že i samotné nasazení je potom otázkou pár minut. Stačí v podstatě do kompozu si hodit nějaký require, že chcete prostě doktrínu, to znáte z NETE, že jo? Inkludujete spoustu věcí. Do konfigu potom spoustu, jsou 4 rozšíření, neinstaluje se jenom jedno, takže si zaregistrujete 4 rozšíření a pak v podstatě už jenom v nějakém lokálním konfiguračním souboru si nakonfigurujete připojení na databázi. To, co jsem tady napsal, to je minimální konfigurace, já nevím, jak je to teď s tou verzí doktríny, kdyby. On tady pracuje na 3. verzi, ale to myslím, že byla ještě v devu, tak doufám, že ještě je. Ale doktrína, nebo obecně objektově relační mapování, což je v podstatě to, na čem doktrína staví, tak její velký základ je v entitách. Ono jakoby definovat entitu není úplně sranda, už jsem viděl spoustu definic a všechny jsou podle mě hrozně hloupý. Já jsem napsal tu nejméně hloupou, která tam je. V zásadě se jedná o to, že když se bavíme teď o entitě, tak se budeme bavit o nějakým celku nějakých logicky zpřažitelných údajů. To znamená, že třeba když říkám, že máme nějakou entitu article, tak se bavíme o nějaké entitě, ve které prostě bude odpis článku, bude v ní obsah článku. Důležité je pro to, co budu postupovat dál, tak je, že tohle chápete. Chápete to všichni? Nechápete to? Kdo to nechápe? Tak se nestýďte, jsme na posobotě. Dobře, takže je super, že to chápete, takže můžeme se posunout dál. Jo? Zelený puntík, takže pohodem. Co se týče těch entit, entity jako takový se dají různě mapovat. No totiž, jestli jste se setkali s nějakým jiným ORMkem, tak on dost často se objevuje to, že máte entity, máte mapper a máte ještě nějaký třídy, s kterými se pak pracuje. Tady v podstatě žádný mapovací třídy nejsou a všechno je to součástí té definice těch entit. Čili já osobně za sebe doporučuji používat PHP definování těch entit. Jinými slovy, teď jsem to řekl hrozně složitě, prostě si napíšete nějakou třídu, kde si dáte nějaký property a co je důležitý, tak v doktríně jako takový, tak v tom PHP mapování se používají anotace pro to, abyste řekli, co ta entita má umět. A nebo že to vůbec je entita, tak právě tomu šupnete takovou anotaci a doktrína už bude vědět, že se jedná o entitu. Tady potom ta druhá řádka, tak to je v podstatě jenom tím ukazu to, že ty anotace slouží souběžně i k nějakému mapování. To znamená, že vy si nebudete dělat map mapper nějaký,
ale napíšete tam, že třeba ta tabulka se bude jmenovat v databázi potom post, což je teď jako nepovinná položka. Proč to dělat v tom PHPku? Tak já si myslím, že je to dobrý z toho důvodu, že když to napíšete nějak rozumně, tak vám IDEčko bude napovídat. Neskoušel jsem, jak je to třeba s tím XMLkem, upřímně si myslím, že tohle IDEčko nezvládne. Víte to někdo? Asi ne. Jsou normálně ty, akorát ty anotace jsou v XMLku. No. Takže jako máš to normálně, dobře, tak, stejně máš i fieldy, když si dáš normálně var anotace, jenom tam nemáš tady ORM anotace, přičuji ve externím souboru. Dobře, tak v tom případě takhle. Myslím tak. Já jsem to právě taky neskoušel, takže já nedokážu tohle prostě říct. Děkuju. Ta entita nemusí, každopádně já to dělám vždycky, že ji nechávám podědit od base entity. Base entity ta v podstatě do toho dává trošku jakoby magie, je tam nějaká call funkce, chybí, která umožňuje to, že... Chybí tam kdyby. Jo, to je views, ale to překryl ten text. Jo, jasný, tak já to ještě opravím. Děkuji za poznámku. Určitě. Base entity je součástí kdyby a proto, abyste to takhle mohli používat, tak ještě tady pod to si dáte use kdyby doctrine a bude to. Každopádně v tom base entity, tak to vám umožňuje přistupovat třeba protected proměnným nějak jakože magicky. Navíc je tam ta funkce poměrně inteligentní, takže vy můžete používat takový ty volání set něco. A co je zajímavé, tak umí to dobře angličtinu, to se mi na to líbí asi nejvíc, jakože když máte třeba nějakou kolekci po tom množním čísle a chcete do toho dát jeden prvek, tak on tomu, nebo to base entity tomu rozumí a umí jakoby udělat z množního čísla potom jednotný a pracovat s tím. Ta jednoduchá entita, abych tady jenom vyplácel pořád takhle do vzduchu, tak ta vypadá potom nějak takhle. Jo, tady už se bavíme o tom kdyby. Je docela dobrý pak si jakoby ty anotace zkrátit tak, aby se nemusel psát tady takový ty dlouhý zápisy. A tohle je fakt jako hrozně jednoduchá entita, když se bavíme o nějakým jednoduchým uživateli, v podstatě nic víc tam není, jediná položka je jeho jméno. Docela dobrý je, to už jste si určitě všimli v databázi, dělat třeba nějaký IDčko toho uživatele. Tak to si buď to můžete sem taky dopsat nějak ručně, nebo na to použijte takovouto traitu, která je taky v podstatě součástí kdyby a máte vyřešení všechny věci. Zhruba její obsah není celý, ale zhruba její obsah je prostě takovýhle zase. Udělám si jednoduchou property, případně nějaký getry, setry, podle toho, jak je prostě potřeba a jede to. Máte hotovou entitu. A abych vysvětlil ještě další ty anotace, protože, jak jsem říkal, ty anotace jsou v doktríně poměrně důležitý, tak je tady anotace column. K tý se dostanu až potom později, ale v zásadě říká, jaký bude mít to name, jaký je to datový typ, jestli má být unikátní. Prostě nastavujete s tím v podstatě to, jak se to potom překlopí do databáze. Pak je tady to IDčko, tím v podstatě říkáte, že je to IDčko, to je docela takový hodně samozřejmě popisující. Říkáte, jaká je strategie použitá pro to generování těch IDček. To znamená, že v tomto případě je to auto-increment. Co tam potom další strategie? Já tu těma věcmi se fakt teď nechci zabývat, není to úplně přínosný teď. Ty anotace, už jsem zmiňoval, je tady ta anotace, když se bavíme o nějakým tom jednom sloupečku. Bavíme se třeba o name, o title. Chcete říct, že ten třeba title má být unikátní, nebo že může být nul, nebo že může být spousta věcí. Hele, ty věci upřímně nemá smysl, je sem všechny vypisovat, bylo to jenom, abyste teď pochopili, k čemu to je, ty lidi, co to ještě neví. No, já jsem sem dal nějaké linky na to, abyste si našli, co všechno tam vlastně můžete použít. Každopádně nemyslím si, že je to nějakým způsobem limitující. Můžete tam použít spoustu věcí, co je docela dobrý. A to upřímně nevím, jestli děláte, jako když stavíte pak databázi třeba ručně, je options. Já jsem tohle viděl v jednom ORMku, oni ten systém měli založený na tom, že dost využívali komentáře potom v databázi. A přišlo mi hrozně dobrý využívat právě ten options, kde vy si můžete nadefinovat třeba nějaký komentář té entity, který se pak překlopí do té databáze.
To je jenom takový potom zlepšení, že když vlezete do té databáze, tak prostě to tam máte jakoby dokumentovaný. To druhý ORMko to používalo normálně, že si z toho ty komentáře dalo. Pak jsou, je tam hafo anotací, zase nebylo by úplně smysluplný je tady všechny vypisovat a povídat o nich. Každopádně ty, které jsou fakt zajímavé, tak to jsou anotace, které určují nějaký vazby mezi dalšími anotacemi. To znamená, že když se bavíme o relační databázi přirozeně, tak chcete mít prostě nějakou MN vazbu, chcete mít nějakou jednou jední vazbu, chcete mít spoustu vazeb. To znamená, že vy můžete říct, že tenhle sloupeček prostě bude, dám konkrétní příklad, že třeba je tady nějaký artikl a ten artikl má v sobě nějakého usera. Můžete udělat nějaký hloupější návrh, že toho usera prostě dáte součástí toho artiklu, anebo si uděláte nějaký lepší návrh, kde jakoby toho usera zavazbíte. A v tu chvíli se bavíme o nějakým vazebním sloupci. Pomluvám se. Dobrý. Je tady rozdíl mezi vlastně many-to-one, one-to-one, protože v tu chvíli se bavíme o jiné vazbě než o těch dvou ostatních a k tomu je taky, k tomu se taky musí přistupovat jinak. To znamená, že buď to máte nějakou vazební tabulku a můžeme se bavit o další rozšiřující anotaci, jako doplňující, anebo prostě máte nějaký sloupeček, který si můžete nadefinovat, jak se bude jmenovat. Teď nevím, myslím si, že třeba i tohle je volitelný. Doktrína v tomhle je dost inteligentní, takže když ji necháte být, nebudete dělat nějaké složitý návrhy, nebudete vyžadovat nějaké složitosti po doktríně, tak se to dá napsat velmi stručně a bude to prostě fungovat a bude to fungovat hodně dobře. Takový apel, abyste se fakt nebali ty anotace používat. Je jich tam spoustu. Jo, prosím vás jenom tohle je ukázka, která ještě nefunguje a bude fungovat snad za chvíli. Je to závislý na tom, až Filip trošku pohne s kdyby jako takový, myslím, že to bude už v té třetí verzi fungovat. V současné verzi není možný tam dávat ještě full textový indexy takhle. Musí se to trošku obcházet. Ale nebojte se prostě fakt ty anotace použít, napsat si pořádnou anotaci té entity a já vám pak ukážu, co s tím. A tady už jsme u oranžového puntíku, takže tady je dobrý to znát, budeme se o tom bavit, ale nemyslím si, že to je úplně nějak klíčový jako celý. V doktríně, nebo když budu říkat doktrína, budu trošku myslet jako kdyby doktrín, jasný, tak k práci s entitama jako takovýma je třída Entity Manager. Dá se s tím pracovat jinak, každopádně já si myslím, a ono dřív bylo, jakoby, nebo Filip to prezentoval trošku jinak, já si myslím, že by se měl ten Entity Manager používat daleko víc, on už to teď Filip taky trošku jako ukazuje, zbavoval se nějakých metod. Prostě pokud chcete cokoliv udělat s nějakým tím objektem té Entity, pomůžete si Entity Manager. Ze začátku. Abych vysvětlil, co ta tabulka znamená, tak entita jako taková, tak ta se může nacházet v určitých stavech. Abych to trošku jako přirovnal k něčemu, tak si myslím, že docela dobrý přirovnání je, jestli pracujete někdo s Gitem. Kdo nepracuje s Gitem, neví, o čem je řeč. Víte všichni. Tak tam je, já nevím, jak se tomu teď říká, nějaká mezi stage, než to prostě vyhodíte nahoru na server. Takže podobně se pohybují ty entity v doktríně taky v určitých stavech. Například, když si děláte prostě nějaký new entity, něco, nějakou new vlastní, taky prostě máte jako new. To je hrozně důležitý, protože když máte takovou entitu, tak je to sice hezký, ale s tou se prostě nic nestane. Když ji chcete dostat do databáze, tak řeknete přes ten entity manager, zavoláte si třeba nějakou tu funkci persist, já pak ukážu konkrétní příklady, že to bude jasnější. Zavoláte si nějakou tu funkci persist, čímž dostanete tu entitu do nějakého dalšího stavu. Další stav je tady ten managed.
To znamená, že ta entita je v tuto chvíli uvažována, vůbec jako doplína s ní pracuje teď. Jakmile se dostaneme tady k té funkci, tak doktrína udělá to, že ji prostě vezme a vyhrne ji třeba do databáze. Nebo prostě nějaký zprocesuje. Když prostě nebudu tady v tuté stage a budu jí třeba jako v tom new, tak se s ní nic nestane. To je jakoby důležitý, jak potom s ním takhle pracovat. Je tady spousta, no spousta, je tady pár funkcí, jak pracovat s entitama. Každopádně si myslím, že minimálně pro ti lidi, kteří zvedli ruku na začátku, že s doktrínou ještě nepracují a chtějí si to vyzkoušet, tak to určitě udělejte. A budete se pohybovat nejspíš v prvních dvou sloupečcích, a to ještě ne ve všech, spíš tak v prvních dvou řádkách, prvních dvou sloupečků. Možná, že ještě pak ta poslední. A tahle tabulka by měla být správně spíš třírozměrná. Ono hodně záleží na tom, v jakém kontextu se bavíme. Jak říkám, když máme novou entitu, musíme s ní pracovat odtud. Když máte třeba managed entitu, to znamená, když entitu vytáhnete z databáze, tak jsme zase jakoby výchozí bod tady. Já jsem, když jsem to dělal, tak jsem šel do dokumentace, abych to měl jako fakt pintlich, tu tabulku, a je to tak, jak to je, bez těch hvězdiček. Nicméně nechtěl jsem sem přijít s tím, že takhle je to napsané v dokumentaci. Já si to znám celou tuhle tabulku, taky nepamatuju pořádně, jak to je. A není to tak. Tak, jak to mají napsané v databázi, je to tak, jak by to chtěli. Když se podíváte na implementaci, tak jsou tam různý takový ochechule a ve výsledku zjistíte, že tyhle dva stavy nejsou úplně pravdivý. V podstatě exception vám to vyhodí jenom tady. Tady je to pravda. A tady se stane to, že ta exception nevyletí, ale při persistování té entity se zase stane manažovanou. A tady teď nevím. Zase se to překlopí někam logicky, takže zřejmě taky na manažovanou. Jenom prostě tady opravdu platí to, co mají napsané v dokumentaci. Já bych si teď prošel s vámi nějakých pár velmi jednoduchých příkladů, jak pracovat s takovou entitou, abyste měli nějakou ukázku, až k tomu doma pak sednete a fakt to udělejte. Jestli s tím chcete si trošku jako osvojit tu práci, tak si zkuste pár takovýchhle entit nahrnout do databáze. Jo, ještě jenom takovou poznámku, tady na ty časy se nedívejte, je to dělení na windowsáckým serveru, na XAMPu, takže to podle toho pak vypadá. Ale když chcete takhle pracovat, potřebujete Entity Manager. Tady je evidentní, že jsem to dělal v Presenteru, takže prostě nějak si vezmu někde Entity Manager. Já předpokládám, že všichni tady už nějaký čas děláte s NETE, takže víte, co to znamená. Ví to všichni. Já doufám, že už jo teď, ale není to zase úplně tak starý. Jo, dobře, ví to všichni. Tak je to starý. Takže máme Entity Manager, případně přes nějaký konstruktor. Že? A toto, ten artikel, to je entita. Ta entita, já už jsem ji asi ukazoval, nebo ne, to bude nějaká jiná. Je to prostě nějaký objekt, který má title. Já ten title můžu nastavit, pořád jsme prostě v základech objektově orientovaného programování, na tom není nic jako převratného. Každopádně, jak jsem ukazoval tady předtím, teď jsem tady někde a potřebuji se dostat sem, abych po zavolání ji mohl vlusnout do databáze. Nevím, jak si to líp zapamatovat. Takže přesně tohle já tady udělám. Já vezmu tu entitu, dostanu ji do té další stage, kdy už Entity Manager ji uvažuje vůbec jako za persistovatelnou. A když zavolám Perlens to flush, tak se flushne do databáze. Takže flushat všichni umíme. To, co se pak prakticky provede, tak je takovýhle flushnutí. Doktrína otevře prostě transakci, udělá jednoduchý SQL s insertem a hotovo. Všechno v pohodě. Teď to budeme chtít trošku obráceně. Teď jsme dokázali nahrnout data do databáze, zkusíme vyndat z databáze. Zase, už neřeším toho, někde mám tady získaný nahoře Entity Manager a k tomu Entity Manageru přistoupím a zavolám si nějaký repozitory. Já se dostanu později k tomu, co to je. V zásadě je to nějaká teď třída,
která mi umožňuje, nebo která obsahuje nějaký podpůrný funkce, který mi umožní pracovat potom třeba v tom, konkrétně v tomto případě. Vytvoří mi to nějaký DAO objekt a v tom DAO objektu je prostě nějaká metoda findBy. Tohle je konkrétně kdyby, takže já můžu zavolat nějak rozumně nějaký dotaz. Tady třeba je právě ukázka toho, co přidává kdyby jako takovou přidanou hodnotu určitou, že já vlastně říkám, že chci najít podle něčeho, podle titlu, a ten title nesmí být tohle, což je ostatně vidět potom z toho vygenerovaného SQL dotazu. Podívejte se na to, jak je to implementovaný, je to trošku jakoby zavrtaný, nevím, jestli to Filip má napsaný někde v dokumentaci. Každopádně těch, to jsou jakoby známý písmena, je jich tam víc, takže se můžete podívat, jak trošku jako pracovat s tím, jestli ano, nebo jestli ne, jak to negovat, tak. Každopádně samozřejmě tohle není povinný, když to tam prostě neuvedu, tak hrám podle toho, že title musí být takovýhle. A co mi to vrací? Vrací mi to nějaký pole entit. Takže já pak můžu prostě s tím pracovat, dostal jsem články, můžu už s nima dělat, co prostě potřebuju. Třeba zase vygenerovaný dotaz, na čas si nedívat. Je to jednoduchý, je to jasný. Já bych nerad jel jako někam dál, aby pak na mě tady někdo dělal, jakože ne. Jo, dobře. Dostáváme se zase k updateu. Tady na začátku udělám něco velmi podobného. Zase si někde vezmu ten DAO objekt a tím DAO objektem jsem tady použil zase jinou funkci. Opět se bavíme o součástí kdyby. Tohle zase je to vidět i z té přidané hodnoty tady. Když zavolám findOne, tak se přirozeně dostávám jednu nějakou entitu. A je to vidět i potom z toho, co tady dělám. Já tu entitu dostanu a rovnou mi nastavuji nějaký title, nějaký nový titulek. Důležitý je to, co tenhle příklad ukazuje, je, že když dostanete tu entitu takhle z databáze, tak není new, ale už je prostě manažovaná. To znamená, že můžu nad ní provést nějaké operace, trošku tam jako zpřeházet data a pak ji zase můžu poslat do databáze a ono se to zprocesuje, tak jak vidíte tady. Doufám, že ty příklady jsou jako totožní, dělal jsem to tak nějak, že to nebylo úplně jako najednou, ale snad jo. A poslední z té skupinky dotazů nebo skupinky operací, se kterými budete potřebovat nějakým způsobem pracovat, tak je mazání. Konkrétně v tomto případě jsem použil find. Teď si myslím si, že už to není jakoby součástí kdyby, je to trošku vejš. A pak ukážu, jak je tam ta struktura udělaná. Těch knihoven, nebo těch tříd, se kterými budete pracovat. Ale tahle funkce dělá něco velmi podobného. Já si vytáhnu si nějakou entitu podle názvu article entity té třídy. A find metoda hledá podle IDčka, takže si hledám prostě nějakou entitu, která má tohle IDčko. A zase ji dostanu do nějaký té stage, kdy prostě chci, aby ta entita potom byla smazána a entita je smazána. Je to vidět tady na těch dotazech zase, co se provede. Tenhle způsob práce s doktrínou tak je hrozně jednoduchý a ne vždy optimální. A to je podle mě to, co spoustu lidí na to nadává. Doktrína udělá všechno, co po ní budete chtít a udělá to dobře, ale ne vždy to prostě udělá tak, jak jste čekali, nebo to, co by se prostě mělo udělat podle vás. Dostaneme se dál k tomu, jak to mohla trošku předejít. Teď k tomu DAO. DAO objekt je nějaký objekt, který rozšiřuje nějaký repository objekt. To jsme pořád tady v kdyby. A entity repository pak ještě rozšiřuje entity repository a tady už jsme v doktríně. Já nejsem úplně jako moc na slovíčkaření a programátořinu jsem jako nikdy nevystudoval, takže po mně nechtějte, abych vám tady říkal, jak to přesně má být. Každopádně myšlený je to tak, že, nebo co je tam implementovaný tak, že entity repository, nebo obecně nějaký repository, je nějaká třída, která pracuje s daty pasivně. To znamená, že tam jsou přesně zhruba tyhle funkce, že prostě je tam nějaké hledání podle nějaké parametrizace, nějaké počítání, ale pořád se bavíme o tom, že třeba taháme data ven. A nebo jsou tam prostě data
který je zase v zásadě jako směřují k tomu, že se prostě něco tahá ven. Já se pak dostanu k tomu, co to je, ale tyhle metody, tak ty už jsem v podstatě ukazoval. Dává tam nějaký pole, něco mi to vytáhne. Tyhle metody, tak se budeme bavit za chvíli o nějakém query builderu, tak dobře, nebudu o tom říkat zatím nic. Teď to DAO. DAO objekt je objekt, který rozšiřuje to repozitory. Bylo to myšlení zřejmě tak, že DAO má přidávat nějakou trošku jakoby aktivnější nebo nějaký aktivnější funkce do toho objektu. Konkrétně tam byly udělané třeba nějaké jakože zkratky, jakože save, delete. To jsou konkrétně ty funkce, které už dneska by se používat neměly podle toho, že jsou deprecated. Proto už na začátku jsem začal prostě s tím entity managerem, protože je to sice dál, ale za to horší cestou. A právě tím, jak jsem volal tady někde get repository, tak get repository vám nedává get repository, jak by člověk čekal, ale dává vám nějaký DAO objekt. To se dá změnit, defaultně je to takhle. Já, teď se vrhneme trošku jako na odreagování, odreagujeme se červeným puntíkem. Tohle je něco, co nemyslím si, že je úplně zase až tak zajímavý, takže spíš jenom tak. Nevím, jestli znáte Gribi AOP knihovnu, kdo to zná, používá. Dobře, tak kdo to zná a používá. Dobře. Tak dobře, tak AOP asi nepoužívá nikdo, nebo možná jeden člověk, který jsem neviděl. Já to používám u sebe na blogu. Můžete se na to podívat, já osobně to považuji za fakt jako prasárnu, protože ono je to hrozně chytrý, mně se líbí ta myšlenka, ale mě vadí to, že prostě je to dělaný přes anotace, jako tady v tomto případě třeba jsem to udělal přes anotace, a s těma anotacemi v PHP je to takový trošku na štíru. Ale vidíš, teď jako jak to použít, nebo co s tím vůbec. Já když jsem přecházel třeba z Netter Database, a to je další můj dotaz, kdo jste někdy dělal s Netter Database? Bohužel. Ale dobře, a kdo ne? Jeden? To je přesně to, co mě přišlo hrozně zvláštní, že jsou lidi, kteří s tím nikdy nedělali. Dobře, prý. Tak dobře, to jsou ty chytřejší, já osobně bych teda jako doporučoval se na to vlastně podívat, protože je to přece jenom součástí nějakého Netter frameworku a tak jako, no, nechám to na vás. Hele, ale já jsem s tím v podstatě začínal, proč taky ne, je to součástí Netter. A ono to trošku směřuje k tomu, že si jakoby napíšete nějakou třídu a do té třídy si uděláte takový ty metody find, article, by a teď tam napíšete takový ten sloh. Když to pak jako začnete přepisovat do něčeho takového trošku, co vám pomůže trošku líp programovat, jako trošku líp ten návrh udělat, tak vám z toho vzniknou takovýhle dementní metody. Máte metodu count a metoda count volá count. Čili jako upřímně fakt debilní. Tak jako já jsem takový dost jiný člověk a nechtěl jsem mi to úplně nějak jako refaktorovat, trošku do toho zapojovat ten entity manager. Tak jsem si říkal, že tady je vhodná chvíle vyzkoušet to AOP. A udělal jsem to, že jsem si udělal nějaký security aspekt. A jenom abych... já jsem zapomněl, kdo říkal, že to nezná. Já jsem zase neptal, že kdo to nezná ještě. Dobře, no docela dost. Dobře, hele, tak AOP je myšlený tak, jako že vy si uděláte nějaký aspekty. A já se to budu říct nějak jednoduše. Prostě vy si v podstatě tady uděláte nějaký... značky v tom kódu a když to pak spouštíte, tak prostě nad tím aspektem se něco provede, jo? Když tam máte třeba tuhle anotaci. A ten aspekt je navěšený právě na tu anotaci. A udělal jsem třeba to, že mi to takhle kontroluje, jestli něco dávám do databáze oprávněně. To znamená, že třeba počítat může nějaký host, ale třeba ukládat články může jenom admin. Každopádně proč to ukazuju, protože je to právě ten horší přístup podle mě, ale dá se to udělat a vy si vlastně v konstruktoru můžete, nebo v konfigu můžete vytvořit už rovnou ten DAO objekt a v konstruktoru si ho nechat předat, fíchnout si ho někam nahoru a tady už s ním pracovat. Takže to je jenom tak jako na zpestření, určitě se na tom mrkněte. Je to hrozně zajímavý, ale evidentně podle toho, co jste zvedali ruce, to nikdo moc nepoužívá, protože to moc použitelný není.
Ale zelený puntík. Já tady fakt jako zbystřete, protože já mám, nebo měl jsem donedávno to štěstí, že jsem pracoval s lidmi, kteří se chtěli třeba naučit s Nete Frameworkem nějakým způsobem s ním pracovat. A konkrétně, protože jsme všechno stavili nebo stavíme na doktríně, tak prostě i s doktrínou. Narazil jsem právě na spoustu věcí, které jsem vám už tady třeba i ukazoval, ale jako jedna, která mi přišla dost zásadní, je, že lidi tohle prostě neznají. Já nevím, jestli, já doufám, že všichni, kdo používají doktrínu a jsou tady, tak to znají, protože jste na posobotě. Ale o co jde? Vy tím, že si nainstalujete kdyby doktrín, tato doktrína sebou, nebo takto knihovna sebou tahá i nějaký kdyby konzole. Pokud nechcete používat, neznáte, tak se na to aspoň podívejte, je to dost zajímavý, já to hodně používám. To vypadá, že dělám jako reklamu na kdyby, jo, ale jsou to fakt dobrý knihovny. Každopádně, když to máte takhle nainstalovaný, nějaký zprovoznění, tak v podstatě, když zapnete nějaký index PHP, normálně vlastněte si prostě do www, že jo, uděláte PHP, index PHP, tak vám to vyjede spoustu příkazů tady i s helpem a můžete s tou aplikací pracovat s příkazový řádky. Hrozně skvělý na tom kdyby konzole je právě to, že si můžete napsat i nějaký vlastní komandy a potom prostě s tou aplikací pracovat s tím příkazový, jako třeba nějaký kronen tam něco nechat otáčet, je to docela příjemný. Nemusíte řešit nějaký vlastní komplikace tam. Každopádně defaultně je tam prostě spoustu příkazů, který se nesou z doktríny. Konkrétně jsem napsal tady aspoň tyhle, ty mě přijdou jako takový nejzajímavější. Úplně nejzajímavější jsou prostě ty poslední dva. Kdy vy si můžete z příkazový řádky prostě vlezete tam a zvalidujete si, jestli to, co jste namapovali, nebo to, co jste napsali do těch anotací, tak jestli je to prostě funkční, jestli tam není něco, co nefunguje, jestli to není nějaká hovadina. A druhá věc je, s čím jako pracujete, to možná trošku opatrně, ale já jsem v tomhle takový zvíře, takže já to používám velmi hodně, je update. Ona doktrína se chová zodpovědně, ano, přesně. Doktrína se chová velmi zodpovědně. Vy, když uděláte něco a ono by to jakoby začalo přepisovat databázi, tak ona řekne ne, ne, ne. Ale můžete si dát dump SQL, co jsem tady, jo, tamhle je to vidět, ale není moc to vidět, no. Dáte si jako nějaký přepínač dump SQL a on vám vypíše SQL, který on by poslal do databáze tak, aby se synchronizoval tu databázi s těmi vašimi entitama. Každopádně už jsem tady slyšel takovou, taky ochechuli, když dump SQL přepíšete na force, tak se s tím doktrína moc nevaží a prostě to tam nahrne. Na to bacha. Tady v tomto případě ono je to většinou v pohodě, ale jakmile začnete dělat nějaký destruktivní operace, tak bacha prostě. Takže komandy. Dobře, tak ty co mají zálohu? Máme času vůbec nikdy. Času máme dost, dobře. Já už moc času nemám teda. Ale já jsem vám tam ukazoval nějaký prostě zkratky. Takový ty metody find, které přicházejí z nějakého raw objektu. A říkal jsem, že to je místo, kde spousta lidí nadává. Existuje DQL, není to SQL, je to nějaký Doctrine Query Language. A to vám v podstatě umožňuje napsat nějaký pseudo SQL kód, který můžete potom velmi podobně nahrnout zase do databáze. Má nějaké omezení, podívejte se na to, jaký. Většina těchto věcí, ať už se bavíme o DQL nebo potom dál, tak ty jsou dělané spíš jako na takovýto selektování, není to úplně na takovýto domácí obětování, ale dá se dělat cokoliv. Na ten SQL kód se moc, nebo DQL se moc nedívejte, je to v zásadě nějaký pseudo, ale chtěl jsem tím ukázat, že prostě můžete tam udělat spoustu věcí, ať už se jedná o nějaké vnoření selekty, prostě snažil jsem se tady napsat něco, aby se to sem vešlo a ukázal jsem tím, že je to trošku o něčem jiným. Já nevím, jestli někdo fakt jako aktivně používá ten Nete database, jestli, jak je to tam třeba s množením a selectama, já už ji fakt nepoužívám, nevím. No. Na dobře, tak... Ale ne. Jde to, tak jo. Ne. Jaký skládá dotazy ta Nete database? No, jestli jakoby tenhle zápis s tím selectem, jak to tam na tom je, v tom netra zabět, že jsem měl takový ten zanořený select, jo, že je to select selectu. Netra database table, kým pro MySQL, tam má
nebo jako v MySQL driveru je napsáno, že se nemají používat mořený dotazy, takže no, když se tam jde where ID a dám tam nějaký druhý selection, tak on to provede selection a do, hodí to IDčka do in. Tím jako jednotlivý IDčka, že to vypíše. Takže to pěkně může vybrat 1000, 2000, 10 000 IDček a dají tam pěkně do in. Protože si někdo myslel, že to je lepší. Abych to shrnul, tak je to na hovno. Tady se to nějakým způsobem dá, ale jak jsem říkal, není úplně předmětem té přednášky, abych vám tady jako nějak trošku hloubal do té doktríny. Vyzkoušejte si to, je to nějakým způsobem. Je to docela fajnový. Ale co tady jsem ještě ukázal, tak jsou nějaký parametry, protože přirozeně asi víte, že není úplně chytrý takhle šťůrat do toho dotazu přímo, takže můžete nasetovat nějaký parametry, dá se to dělat takhle přes tu dvojtečku s tím, že si ten název pojmenujete, anebo přes otazník číselný parametry. Zase všechno je to v dokumentaci, ta dokumentace je podle mě dobrá. Teď ten query builder. Já myslím, že už se blížíme ke konci a nevím, jestli je to moc brzo, nebo... No dobře, nevíme. Tak prosím tě, dej tu myš na stranu zase. Hele, query builder. Já jsem teď ukazoval nějaký DQL. To je jakoby fajnový. Nicméně, když chcete nějak programově skládat ten dotaz, tak to není úplně prčel. Je dobrý použít Query Builder, zase šáhnete si na nějaký ten Entity Manager a necháte si vytvořit nějakou instanci toho Query Builderu a pak ho vlastně nějakým způsobem nastavujete takovým tím fluidním zápisem, jako je v NetDatabase Table v podstatě. Zase, použil jsem tady nějaký parametr pojmenovaný, tady ho nastavuju. Já myslím, že je to poměrně čitelný, když je to takhle na slajdu. Každopádně, jak říkám, tohle je dobrý používat na programové skládání. Ale to, co jsem tady chtěl hlavně ukázat, je potom, že ještě bych to vysvětlil trošku jinak. Tím, že já to teď skládám, tak skládám v podstatě to DQL. A to DQL musím z toho nějak dostat. Takže si všimněte, že já rovnou volám nějaký výsledek. Když to, tady bych to taky musel zavolat, ale musím si napřed z toho získat ten dotaz, který stavím. To znamená, je to prostě jiný zápis. Tady volám nějaký result a tady jeden. Co tím ukazuju je, že jsou tam určitý typy hydratace, jinými slovy, vy můžete říct, jak chcete získat ty data z té databáze. To znamená, že většinou je to tak, že chcete získat dotaz, protože se bavíme o objektově relační mapování. Teda, já jsem řekl dotaz, že jo, ale myslím, že objekt. Takže chcete získat objekt, protože se bavíme o objektově relační mapování. Ale můžete z toho prostě získat nějaký skalár, protože prostě výsledkem dotazu víte, že bude nějaká skalární hodnota nebo nějaký pole. Záleží na vás, prostě jakou hydrataci zvolíte. Většinou je to o tom, že prostě chcete objekt, protože už jsem to tady omílal několikrát. Tak a na co se ještě podívejte, je Expression Builder. Když potřebujete postavit nějakou třeba podmínku v nějakým where, tak zase by se to skládalo hrozně složitě a je tam právě Expression Builder, který vám umožní ty dotazy skládat hrozně elegantně. Hele, červený puntík, tohle je dobrý znát, ale podívejte se radši a dostaňte fakt jako pod kůži ty věci, které jsem zmiňoval předtím. Takže červený puntík, na to dobře. Ne, já to řeknu prostě jak a půjdeme na pivo. Ve spojení s komponentou je to pecka. Ale já teď mě napadl do toho, když máme těch 15 minut, které je úplně mimo. Ale já teď dělám poslední jako 14 dní takový osobní průzkum. Hrozně by mě zajímalo, kdo jste studoval, studujete, nebo budete studovat nějakou elektrotechnickou fakultu. Dobře, děkuju. A teď teda tady k tomu. Já vám pak můžu říct, k čemu to bylo, ale ty lidi, co se tady viděli, tak to jsou špičky. Kde používáte komponenty? A to jako, že je fakt používáte. Dobře. A je docela dobrý. A komponenty
data jsou hrozně skvělá věc, když po nich nechcete jako dělat strašně moc věcí, tak jako dobrý. V zásadě pro ty lidi, kteří je nepoužívají, vy si v podstatě vyčleníte třeba řekněme nějaký, a konkrétně, co je docela dobrý příklad, je, že třeba chcete dělat nějaký tikety. A tiket jako takovej, tak ten prostě má, že nějaký title, prostě vypisujete si nějaký obsah, ale mimo to prostě má třeba spoustu věcí, jako jsou nějaký tagy, nějaký autoři, nějaký lidi, kteří to začnou řešit, teď tam máte nějaký centra, který se o to budou zajímat, zajímáte se třeba o nějakou prostě elektroniku tikety, takže teď tam musíte udělat čo, nějakých spoustu parametrů a je to hrozný hafo. Tak se na to napíšete třeba nějakou komponentu, která to bude vypisovat a v podstatě uděláte nějaký jakože prostě takový tiketovací pohled. Na to je komponenta prostě dobrá, dá se to udělat, je to fajnový, funguje to perfektně. Každopádně, jak jsem říkal, je tam spousta věcí, které potřebujete nějakým způsobem z toho dolovat, spousta dát, spousta parametrů. A na to je dobrý právě nějaký query objekt. Jde o to, že kdybyste museli tu entitu udělat takovou, aby sama skládala nějaký složitý dotaz, nebo dělali to nějak prostě sami složitě, tak je to prostě složitý. Můžete si ale udělat query objekt, co to znamená, nebo jak k tomu pak přistupovat, vytvoříte si nějaký query objekt. Ten query objekt je něco, co jste si napsali vy. Je to něco, co dědí od query objektu jako takového. A v tom query objektu si napíšete funkce a tam bude prostě třeba funkce řadit to podle procesoru třeba. A ta funkce bude dělat to, že pomocí třeba nějakých něčeho, co jsme měli předtím, tak se bude snažit poskládat nějaký jednoduše ten dotaz, tak abyste prostě ve výsledku, když pak zavoláte něco, k tomu se ještě dostanu, tak dostanete parametrizovaný ten dotaz. Výhodný je to právě v tom, že jsem říkal třeba ty procesory, tak máte prostě spoustu periferií, máte nějaký desky a teď si to naparametrizujete, zavoláte na tím query objektem nějaký parametrizující metody a máte query objekt, který něco drží v sobě. A teď já se vrátím zpátky, tady jsem zmiňoval nějaký metody, už tady je třeba vidět nějaký query builder, a je tady krom toho nějaká fetch metoda. Do té fetch metody, když prsknete takhle ten vytvořený query objekt, tak se vám prostě, je to zase obdoba třeba té findové funkce, zavolá se vám prostě nějaký dotaz, který byste si nastavili. Už co začíná říkat moc složitě, ono je to prostě výsledku hrozně jednoduchý, mrkněte se na to, nebo vám případně, kdyby byl zájem, pak můžu nazdílet, nebo určitě to bude pak třeba u mě na blogu, tak se pak můžete podívat, co jsem tím myslel. To je asi tak všechno, ale ještě než to zakončím, tak já chci jako pár slov. A to konkrétně, že když s tím chcete pracovat, tak budete mít určitě nějaký dotazy. Není asi úplně dobrý, jako tím, nechci říct zasílat, ale dávat to na nete forum. Je to dobrý, jasný, v pohodě, ale vzniklo prostě nějaký helpový forum. Asi by bylo rozumné používat spíš tohle forum. I z toho důvodu, že vám tam zcela zajisté odpoví Filip a odpoví rychle a vyřešíte to prostě daleko rychlejší. Já vím, že jako tady nemám žádný reklamní blog, ale ještě jsem chtěl jako aspoň poděkovat Unstudio, protože ty umožnili to, abych se sem pohodlně teleportoval. Takže jim děkuju. Ještě bych chtěl poděkovat Honzovi, já nevím, jestli se to někdy udělal, ale mně se hrozně líbí to, jak poslední dobou vzal ty soboty tak jakože pod svůj pěst a je to hrozně skvělý, takže děkuju. Za mě je to všechno, podívejte se na ten blog, to je jako to, co byste fakt měli udělat. A já nevím, jestli jsou někdy nějaký ty dotazy, tak jednoduchý, jo. V zásadě je myšlenka asi taková, že já budu odpovídat možná trošku něco jiného, ale dostaneme se k tomu. Ale doktrína se umí postarat o to, aby třeba nějaký vazební tabulky vytvořila. Jo. Nicméně, no, ale to zmizelo. Tak už se to nezapomeň. Ne, myšlenka je potom taková, já nevím, jestli jste to jako postřeli, že v vazební tabulce se bavíme, pokud to tabulka vazbí.
a nedělá nic jiného, ale jo? Vzpomeňte si na definici té entity. To znamená, že o tohle se doktrína dokáže postarat sama, když si tam nadefinuješ ty vazby, nebo když prostě budeš mít třeba ne vazební tabulku, ale odkaz někam jinam, tak to jsou jakoby, o ty názvy se doktrína postará sama. Fakt si to vem a vyzkoušej si s tím hrát. Je to jakoby superový. Případně se to dá eventuálně nějakým způsobem namapovat v těch entitách. Každopádně, a to je podle mě docela důležité vědět, nebo k tomu takhle přistupovat, já se to snažím dělat, možná, že to jde jinak, ale tohle mi přijde jako nejlepší, že jakmile je vazební tabulka, nebo jakmile by ta vazební tabulka měla brát nějaký data, to znamená, že když se bavíme třeba o položkách na faktuře, tak prostě bavíme se o nějaký individualitě a měli by se tam prostě třeba počet nebo nějakou cenu pro tu jednotlivou položku, počet toho produktu, tak to patří prostě do té vazební tabulky nejlépe. Jenže v ten okamžik už se nebavíme o vazební tabulce, ale o entitě, která má odkazy na entitu sem a entitu tam. Už to není prostě vazba. To znamená, že si ji vytvoříš jako entitu a pracuješ s tím prostě stejně, jako kdyby si měl vazby sem, vazby tam. Otázka, jestli tohle potřebuješ do tvýho dotazu, já už zapomněl, co to bylo. Spíš jsem se šlo do toho, že jsem zavídl nějaký takový to, ještě k tomu jsem se nedostal, takový to too many. Takže máme jako článek a článek má jednoho autora a pak mám autora a ten teoreticky, jestli tam musím napsat, že má too many články, jestli to musí dělat obráceně. Na to, je tam k tomu odkaz, oni se dají ty vazby vytvářet jednosměrní, to znamená, že tě zajímá ta vazba jenom z jednoho směru, jako tam, anebo se dají dělat obousměrně, to znamená, že tě to zajímá tam, ale eventuálně se tě může zajímat i zpátky. Já osobně si myslím, ty vymysleli to dobře, že ty entity by se měly dělat co nejjednodušejc. Jo, protože když prostě tu vazbu zpětně nepotřebuješ, tak s tím bude mít doktrína zbytečný sraní. Takže uděláš prostě vazbu jenom tam, máš všechno, co potřebuješ a je vyřešeno. Takže jde to dělat tak i tak, je to docela mocný. Měl jsi tomu něco říct? Ne. Ne, si tady tak jako... Já myslím, že chceš něco dobře. Beton, zdravíčko. Jasně. Kde je Beton? Já jsem na začátku místo puntíku měl motivační slide. A já ho pak zrušil, protože bych si připadal jako různý hovado, kdybych tady říkal, jako, že doktrína je skvělá a vykašlete se na všechno ostatní. Ne, já jsem se k doktríně dostal taky hrozně pomalu. A upřímně, používejte si, co vám vyjde úplně jako, co vám přijde nejlepší pro tu vaši práci. Můj argument, proč jsem přešel, já to vezmu postupně, já jsem přešel z Net Database, když si dávno, na Lean Mapper. Neříkám, že ne. A já vím, že tenkrát byl ještě nějak ve vývoji a bylo tam úplně mega dlouhý vlákno, že jo, na Netforum, který tam možná ještě je teď. A já jsem nějak začal pak narážet na ty mapery, úplně jsme se tam jako jak, vlastně nelíbilo se mi to, jak se k tomu přistupovalo, já už nevím, jaký byl problém, já nevím, jestli je tam pořád mapper, prostě říkal jsem si, OK, všichni používají doktrínu, tak ji vyzkouším a přežil jsem na ní a už jsem u ní v podstatě zůstal, protože podle mě zpřehledňuje ten kód. Já to nejradši porovnávám právě s Netdatabase, ale ono to není fair, protože ty vrstvy nemají spolu zase až tolik společného. Ale prostě je v tom vidět, že jakoby k tomu přistupujete daleko víc objektověji. A pro mě třeba ten argument je to, že tam prostě není mapper. A to je skvělý, ale já nedokážu říct nějaký lepší argumenty. Nepoužíval jsem ho tak dlouho, v podstatě ho neznám, dalo by se říct. Takže jestli to zodpověděl dotaz, nebo chceš říct. Můžu bys to už doplnit. No totiž, když se jako člověk podívá do Netpublika tak a zeptá se doktrín, tak se zvedne prostě dvě třetiny rukou. Proč? A Lean Mapper, tak se zvedne prostě tři ruce. Kdo používá Lean Mapper? Já ho dobře, takže jeden autor. Já si příště vezmu přednášku na Lean Mapper a pokusím se vás přesvědčit, abyste ho použili. Nevím, ale fakt používejte si, co vám prostě přijde nejlepší. Mně přišla nejlepší doktrína, taky používám a upřímně, já už jsem to ukazoval jednou, už to nechci ukazovat znova, protože na to člověk potřebuje hrozně prostoru. Ale jsou lidi, kteří používají něco. A to jsou prostě jako Netdatabase, už jsme říkali, že je to hovno. A pak jsou lidi, kteří používají něco, co jim prostě vyhovuje a je to hrozně široká škála. Teď už se nebudeme volím, ale třeba v doktríně. A je spousta lidí, kteří nadávají třeba na to, jak je ta doktrína pomalá. Ale upřímně, když ji používají na takových velkých projektech, o kterých už jste určitě slyšeli, a jde to,
tak nevidím důvod, proč bych ji neměl používat. A co je důležitější, že spousta lidí říká, doktrína to dělá neefektivně a doktrína to dělá pomalu. Spousta lidí, co tohle říká, nikdy tohle řešit ještě nebude muset řešit v nejbližší době, protože prostě u nich to musí šlapat v pohodě. Jakmile oni si začnou stěžovat, že jim z nějakého důvodu jede třeba ta doktrína pomalu, tak to začali dělat někde špatně. Někde mají oni problém prostě. To je můj názor na to. A pak je samozřejmě pak ta extrémní skupinka, která je možná menší ještě než tady ta první, která prostě už to musí řešit nějakým způsobem ještě líp. Ale nevím, zase tolik lidí není. Takže nevím, jestli se shodneme úplně v tomhle, ale... Už pak vypoužili PHPčku. No, jasně. Máte někdo dotaz, který... Nebojíte se někdo zeptat? No. Co získám doktrínou, kromě insertu, updateu a delete? No tak... Co všechno můžu získat? Všechno. I ženskou. Co jsi chtěl získat? Co to umí ještě navíc, než zapsat navíc a číst databáze? Tak umí to samozřejmě pracovat s tou databází. Jako trošku na jiný úrovni, než jenom jako na prvním semestru databázových struktur. Já nevím, jakou... Na to, který využívají a... Já myslím, že to hlavní myšlenka je objektový přístup teda, jakoby k tabulce, nebo k té entitě. Jakoby, že nepřistupuju k tabulce, nějakému poli dat, ale k entitě, která potom může nést vlastní logiku. Rich domain model, když tak. Se podívat na článek nějak. Já určitě nevím, jestli je tam nějaká vyšší přidaná hodnota, která... Můžeš si třeba vygenerovat schéma z těch entit. Jako. Třeba. Tak. No to OK, tak to jsem možná... To jsou věci, které jako mě zajímají. Jo, takhle. No tak v tom případě, jo, už tam asi není mít. Já to předpomínám. Prosím, jo, děkuju. Verzování na to máte. V tom případě přidanou hodnotu považuji tohle, kdy to schéma jde opravdu vygenerovat. A to je právě jakoby bomba tohohle update nebo create je tam, kdy jakoby z těch entit, které já si nadefinuju, můžu vyhrnout SQL do databáze. Já tohle hrozně rád používám, protože já upřímně já nemám rád jakoby koncept relačních databází, radši používám třeba nějaký jako prostě redisovský. Ale když už musím, tak dřív jsem to pachtěl, teď už nemusím to pachtět, to jenom kdybych prostě se to fakt chtěl šťourat, ale můžu si vyhrnout z těch entit celou tu databázi. Hele, jinak, jak to používám, co je přidaná hodnota určitě, zase se bavím o tomhle, když se podíváte, já si trošku reklamu, na svůj blog, na můj blog teda. Když se podíváte na svůj a potom na můj, tak zjistíte, že ten můj je oproti tomu vašemu open sourceový. Můžete si ho prohlídnout, prošťourat ho, já jenom prosím vás poprosím, kdybyste mi ho fakt jako rozstříleli, tak mi to řekněte. Docela jako to občas lidi čtou, rád bych... Nebo něco vtipného, jo, ale nesestřel toho úplně. Ten je udělaný hrozně prasácky, to přiznávám, ale je tam docela zajímavá věc a to je to, že když si ten blok stáhnete, a já teď nevím, v jakém je to stavu, ale prostě nějak smažete nebo úplně jako obsah nebo ten soubor config local neon a pokusíte se tu aplikaci spustit, tak ta aplikace vám nabídne instalaci, nebo ten blok vám nabídne instalaci a umí se jakoby do databáze nainstalovat a to je právě to, co jakoby považuji za přidanou hodnotu. Krom toho, já jsem to ještě nedodělal, ono je to tam sice na výběr, ale nefunguje to, myslím, že si to můžete nainstalovat taky do MySQL, do nějakého Postgresu. Třeba takhle to dělám i potom na Trivisu. Já netestuju tak, že bych vyhrnul ten blog a řekl mu, možná, že to dělám teda, ale já teď nevím. Ale neříkám mu, hele, tady je SQL a naplň mi tuhle databázi, ale já mu říkám, hele, tady je můj blog, nainstaluji prostě závislosti, teď je tam nějaký takový ty závislosti na frontend, backend, a pak říkám OK, a teď spust tenhle příkaz. Ten příkaz v podstatě je zase ta samoinstalace, ale z příkazový řádky. Takže já si nahrnu do tu databázi a pak spustím testy. A myslím, že poslední jsou zelený, což už dlouho nebylo. Takže, dobrý. Kdybyste věděli někdo ještě nějakou lepší přidanou hodnotu, tak klidně řekněte, to je zase až takový wow, to není. Já si myslím, že ten objektový model vůbec celkově přináší to, že když pracuji třeba přímo s tou databází, tak nějakým způsobem tam
musím třeba na více místech řešit, jaká je maximální výlka sloupečku, jaký tam vlastně vůbec lezou data a tady ty věci. Když to na úrovni té entity to mám zase jenom na tom jednom místě, prostě uvnitř té entity mám to všechno prostě zapouzdřený. A nemusím tady ty věci řešit, že tam uzavřít ty validace třeba. Takže závěrem, přidanou hodnotou je to, že prostě pracujeme s objektama a jsou tam fajnový staré petičky okolo. Já jsem to taky přihřil omáčkou na svém blogu. Tam jsem našel, to bylo někdy to na workshopu jsem se nějak nudil a vlastně jsem připravoval nějaké věci a pak jsem říkal, hele, tady zkouší tu doktrínu, furt o tom poslouchám, zkusím se to taky. Tak jsem si to zkusil, jenom takovou jako dám tomu 5 minut. A dokázal jsem, asi na 3x sestříhaný, jo? Ale pak je to normálně, během 4 minut jsem to zkoušel a na blogu je video plus jako věci, co jsem dělal a během chvilky máte zprovozněnou nějakou jako takovou jako nete doktrín začátek, no. A fakt jako stálo to jenom 4 minuty času, když jste dobří. A děláte to po třetí, takže vám to bude trvat tak 15 minut, ale přijdete tam na to, jako co děláte, no. Tak,